Takže doslova po pár minutách opakujeme a pokračujeme v natáčení a už jsme na zmiňované trati, kterou jsem nedořekl, že mě tam vyrušil s velkým psem někdo. Už jsme nahoře nad Bílkem, starobylá trať, nebo respektive možná vojenská trať, můžeme říkat k tomu. Tady vidíte, že už jsou vytrhané koleje a že se tady dokonce válí ještě. No, to je zajímavý. Se divím, že nikdo neukrad. Oni jsou asi těžký, dlouhý, tak to jde dost špatně. Tamhle je vidět, že tam je daná jakoby zátarasa, že se tudy jezdit nesmí. To nevím, tu legislativu, nebo jak to tady probíhalo, jestli to je opravdu... Holky! Jestli to je opravdu... Já nevím, z nějakého důvodu tady zataraseno. Vůbec netuším, z jakého prostě, jo, ale jelikož je vidět, že jsou to betonové pražce, tak je to vlastně velice udržovaná, moderní poměrně trať, jo, bude to z někde prostě z těch komunistické éry, možná, že to nebude ani moc roku před tou revolucí třeba i opravované, jo, jak už to tak bývalo, těch peněz bylo na všechno dost, zejména na takové věci, řekněme, vojenského typu, jo. Takže my si to štrádujeme s pejskama nádhernou přírodou směrem na Chotěboř. Pár kilometrů to určitě bude z toho Bílku, takže to je věčná škoda. Samozřejmě se to teda nabízí těmhletěm našim papalášům a těmhletěm, řekněme, lenorájům s velkýma prdelama z kancelářských ajťáčků a podobně. Na to, aby se dostali oni do přírody, tak oni se přece neumažou, oni přijedou autem a potom po asfaltu projíždí lesem a to se jim líbí. To nám se nelíbí, nám se líbí, když je příroda taková, jaká je, ať jsou tam klidně kameny, ať si tam vyvrknu kotník, ale hlavně jsem v přírodě a jsem opravdu v přírodě a musím se tak chovat. A musím být trošku frajer, který to zvládne. Jo. Takže ono se tady rozplyznává, aha, takže tady je dokonce člověče, jakoby už takový malý nádražíčko, nebo jak bych to řekl. Ještě se to rozplyzává a dá se s tím připojit zřejmě na hlavní trať, protože tady je ještě jedna hlavní trať. Teď je tady nádherný potok, ježišmarja. Potuček bývá zřejmě malý jindy, ale jde pod tratí. Část jde pod tratí, část jde z tohohle lesa. Je to, jsem rád, že to vidím, protože to je, musím se podívat, co to je za přítok. V tomhle množství vody to je pstruhovka hadra, ale je to samozřejmě v létě, nebo když není rozpoutí, tak teče té vody mnohem méně. Ale nikdo neví, jestli někde v těch tůních takhle vysoko na Vysočině bývá velká pravděpodobnost a naděje, že některé ty potůčky jsou opravdu studánkového typu, že se z nich dá téměř pít, pokud teda se podívám a neteče to přímo někde z obce. A je tam velká naděje, že by se tam udržel nějaký vzácný živočich. Pejsky, pojďte, najdeme, cací. Takže jo, takže tohleto se bude likvidovat, tady bude cyklostezka, tady je obrovský vlastně, dá se říct, násep plný štěrku a zpevnění. Trať se tady rozděluje na, přiznám se, ani nevím kam. Tady asi ta levá kolej je jenom plonková, jakoby na odstavení vlaku, na seřazení. Jedna teda vede dál na Chotěboř a jedna je doprava na takzvanou novější trať, která vede, je to taky romantická jednokolejka, která vede z Havlíčkova Brodu až do Pardubic a Hradce se dá dostat. Je to strašná trať, teda strašná, protože vím, že moje přítelkyně, která studovala vysokou školu lékařskou v Hradci, tak se někdy, když se opozdila nebo když prostě nevěděla, jak se tam dostat, tak jela ze Žďáru ode mě do Havlíčkova Brodu a z Havlíčkova Brodu nasedla na tento motoráček, který fičel tadyhle paralelně, za jeden kilometr vedle ta trať vede, fičel na ty Pardubice a Hradec, ale říkala, že to je utrpení, já sám jsem si to jednou vyzkoušel, jak jsme jako děcka, my jsme měli někde pro rybičky nebo já nevím kam, ještě za komunistů, tak do Hradce nebo kam do Pardubic,
nakupovat prostě, tak chci říct, že to bylo strašný. Hele, tamhle je baráček, chatka, nebo seník veliký. A tak chci říct, že to bylo šílený cestování, protože to snad trvá těch 100 km, nebo kolik to je z toho Brodu, z Brodu do Hradce nebo do Pardubic snad 4 hodiny, protože ta průměrná rychlost toho motoráčku je, já nevím, 40 km hodině, je strašný, pomalinku prostě, zastavuje v každý prdeli, zpomaluje, šílený, jo. Kde jsou holky? Cací, dací. Musíme k autíčku, nemůžeme jít dlouho. No jo, tam vypadá to, že jsou snad ještě štosy z pražců původních. Tak kdo ví, jestli si nemýlím, anebo opravdu nemám pravdu teda, že to bylo ještě možná za komunistů zrenovováno na ty betonové pražce, že to stálo miliony a úsilí, miliony korun a úsilí. Danunka! A že tady tamhle opravdu vidím nějaký sloupy, nebo co to je, možná, že to jsou nějaký telegrafní, ale leží tam Pražec na tom, zatím jsou Pražce taky. Dubový napuštěný prostě klasicky asfaltem a olejem, který vlastně se používali dřív než ty betonové. Jo, no, tady je cestička z obce do lesů. Půjdeme se podívat, máme otevřený auto, tak se půjdeme podívat tady na konci tohohle náspu. Pojďte, proběhneme se. A to, chtěli jsme to trošku vidět, ono by to stálo za to projít celý. Tohle to vlastně videjko dělám pro sebe, ale dělám ho i trochu pro kanál Kájův svět, protože k tomu jsem to poradil, s ním jsem se o tom bavil, že tady ta trať je další taková, řekněme, adekvátní pokračování příběhu tratě, která je se Sázavy už Žďáru do Přibyslavy a tam se stalo obdobné, tam už funguje cyklostezka mnoho let, tam si to pochvalují ty ajťáci a ty prdeláči, jak my říkáme, a ty rádoby sportovníci, takže říkám, přišlo tam teda ke zničení z původních mostů, nýtovaných ocelových mostů, jo, který jsou byly rarita, který šlo opravdu jenom udržovat, natírat z původní ocele. Tak to všechno oni hodili do šrotu plus koleje. Jo, vidíte sami, že tady kolejí je teda mrak, že tady by opravdu šlo řádit. A že to jsou nějaký nové koleje, které se prostě nepoužívaly. Do toho vojenského objektu se jezdilo málo kdy, to znamená, ty koleje jsou opravdu použitelné. Jo. Je to obrovská škoda. Já nevím, když se jí zaměřím na ten šroub. Určitě, když to trochu promáznu, tak to půjde povolit. Není to nic starého. Pojďte, jdeme, nechoďte daleko. Tak a tady narážíme na další potuček. Ušli jsme dál. Nechoďte tam. Ušli jsme pár set metrů. No jo, cacík, Jurínek. Ušli jsme pár set metrů a už tady borácí nějaký potuček. Což to je prostě typická Vysočina, jo? Jak máme kopečky, jak máme lesy, tak co pár set metrů potůček a blahodárný zdroj vody. A nemusím opakovat, že teda voda je maximum a úplně největší komodita, nejdražší komodita. Doufejme, že se nedočkáme toho, že budeme muset na burze obchodovat i s vodou. Vzhledem k cenám, k tomu no nádhera. Taky obrovská tůň, jde to pod náspem, jo. To samozřejmě potom teče někde dál, tady do Doubravy a zvětšuje to tu naši Doubravku, která tady pár set metrů, pár kilometrů proti proudu ke Žďáru není o moc větší než tyhle potučky. Vytíká z rybníku řeka, nad rybníkem řekou je ještě první rybník na Doubravě. Tuším, že to už je jenom jediný a je to rybník Doubravník se jmenuje, v lesích tam a nad ním, nad rybníkem Doubravníkem, který je napájen více teda studánkami, ale samozřejmě teda luxusní voda zase, bio kvalita, tak jeden tento pramen blízko tam, kde jsem chodil s Milánkem, s Pejskem na procházky a na houby, už je to v blízkosti okolí Žďárských vrchů a de velkého Dářka,
Je to druhá strana Velkého Dářka. Velké Dářko vlastně je pramen řeky Sázavy, teče na druhou stranu k Kežďáru nad Sázavou a na druhou stranu vlastně v těch lesích, těch samých lesích, které pokračují od Dářka směrem tady k Kežďírci nad Doubravou, pramení úžasná řeka, neodolatelná řeka, Doubrava, nádherná řeka. Jo, hlavně teda, jak říkám, tady v tom Bílku mezi Bílkem a směrem teda na Čáslavské údolí, je to nejkrásnější úsek skalnatého lesa, bukovo jehličnatého, nádhera, prostě procházka, vodopády, i pstruzy, i raci, i to, a samozřejmě teda to je otázka, jestli tam udrží, anebo si to někdo nevybere, a jestli tam veme velká voda a tak dále, že jo, jak říkáme, už jsem v jiných videích o tom hovořil, že aby to byly původní pstruzy, to by jsme byli moc velký optimisti, ledacos se tam musí vysazovat, ledacos zase ty hlupáci stáhnou pryč, v domnění, že tím něčemu pomůžou za velikých nákladů a tak dále. Takže, jak říkám, všude ty vidry tolik nejsou, jo, nebo nějaký predátor, spíš vidíme všude rozmnožené ty nutrie, které utekly. A tady už je prašce, tady jsou prašce, jo, pro zajímavost, tady jsou prašce dubové. Takže tady je to původní, v podstatě to původní a tamhle ten konec. Už asi zřejmě renovovali nebo přistavovali na ten vojenský objekt, který byl tohle. Takže vlastně tenhle ten vláček, já si myslím, jakoby ve své naivitě, a nic jsem neštudoval samozřejmě, je potřeba si to proštudovat a na tom internetu by se to našlo, že tohle to může být klidně původní nádražíčko tady k té obci, anebo i k tomu Bílku, jo, a že tam ta trať třeba ani nebyla, jo. Pambuví, já bych se musel na to podívat. Tam někdo jde v dálce. A možná taky ze psem. Pojďte, jdeme zpátky. Pejsky, jdeme. Jdeme zpátky. Jdeme. Pojďte, jdeme. Juri, sací, dací. Jdeme. Pojďte, samiku. Jdeme k autu. Takže jen takový krátký videjko teda. My jedeme za Milánkem se podívat na hrobeček. Milánek je můj pejsek. Takže jsem taky jsem naznačoval teda v jiných videích, že se to stalo minulý rok, že jsem bojoval o jeho život, nezachránili jsme ho, byl nemocný a pejsek tamhle je, pozor! Buď tady, Jurinku, buď tady, Juri, buď tady, já to budu muset vypnout a řešit pejsky.